Já vás zdravím z našeho salonu v Třebíči, jmenuji se Marcela Blechová a jsem kadeřnice. Ráda bych podpořila projekt Marionet a vás chci poprosit, jestli byste tento projekt podpořili také. Více informací o tomto projektu najdete na stránkách www.projektmarionete.com. Také vás ráda pozvu na kadeřnickou show, která se uskuteční 2.2.2020 a já se na vás moc těším. Ahoj!